Letíme do Bostonu. Takže přistáli jsme v Bostonu, podívala jsem se na počasí a zjistila jsem, že tady má co dobu pršet. Takže jdeme si koupit asi deštníky a jedeme na hotel a potom se jdeme někam najíst a na všechno vás vezmu sebou. Točit fitček, ale upřímně moc není o co stát. Jdeme teďko někam na oběd, jak už jsem vám podle mě říkala, a potom jdeme... Co jdeme potom dělat? Pak jdeme vrátit, protože Martin dostal krásný tenisky Louis Vuitton k narozkám o 3 čísla větší, než má, takže mu jedeme vyměnit a potom... Ale se chci... to se máme vyčerpaný dopamín a potom jdeme do Arici, protože to je můj úplně nejoblíbenější obchod ever a v Rally ho nemáme, protože v Rally nemáme vůbec nic, takže vám to když tak ukážu. Pojďte s námi se podívat na Boston. Ještě se teda beru čepec a ten mám z Primarku a stál úplně nic a vypadá podle mě moc hezky, takže takový tip. Nekomentuju. Oběd máme jasný. Tak tohle prosím. Koupila jsem si něco v Sephoře, čekali byste ode mě. Já vypadám naprosto tragicky, vypadám jak nějaký kašpar. Tak. Takže koupila jsem si něco v Sephoře, čekali byste ode mě něco jiného, asi ne. Mám maličký úlovky z Arice, nic velkého, protože tam mají zimní kolekce. Já jsem doufala teda upřímně v něco letního na dovolenou, což je asi blbost něco kupovat letního v lednu, ale nevadí. A teď se jdeme projít jenom na hotel a potom jdeme do restaurace Ocean Prime na Véču, což se mega těším, protože to je jedna z mých oblíbených restaurací tady v Americe. Je to prostě sushi a zároveň steak, takže best of both worlds. A to vám ještě možná ukážu. Dobré ráno, já vás vítám u druhého dne tady v Bostonu. Nepřehnala jsem to s tou tvářenkou trošku. My teďka nejdeme do přístavu, protože to je taková asi podle mě nejhezčí část Bostonu. Já jsem tady byla před 3 rokama a dokonce jsme tam tenkrát měli hotel a líbilo se mi tam o něco víc než teď tady, protože tady, když se podíváte z okna, tak je to takový jakože nic extra. A tam je to taková jakoby novější, modernější část, a kde i jako bydlej podle mě hodně ty hráči, co tady hrajou za Boston, takže se tam teďko nejdeme podívat, ne na ty hráče. jedeme tam na snídani a chceme se tam udělat nějaké hezké fotky a projít se i tam, protože včera jsme to procházeli tady, protože jsme se dvakrát ztratili cestou na hotel a nic extra, takže to jdeme zkouknout tam a dneska večer je dokonce zápas, takže pak tady prostě budeme brouzdat po Bostonu až do zápasu, takže když bude něco zajímavého, tak vám to samozřejmě ukážu. Pojďte s náma na další den v Bostonu. Tady by mi nevadilo bydlet, člověče. A nebo tady. Aspoň vám tady ukážu hezkou bytovku. Tady bydlet. Koukáte na přístav. To musí být moc hezký. Akorát mi přijde vtipně, jak tady v Americe, když cestujete, tak prostě tady nejsou prakticky žádné památky, pokud najdete do nějakého Washingtonu nebo New Yorku. Takže v těch městech prostě koukáte na hezké budovy, ale vlastně jakoby tady není moc jakoby co vidět. Tady všechno vypadá prostě hrozně nově. Což je fakt jako zajímavý, jak to je fakt jako mladá země. Jdu se podívat na náušničky Stats, protože já miluju všechny maličkatý, prostě milý náušnice a od Stats si hrozně často objednávám a tady mají kamenej šopíček, takže vám to ukážu. Kdybyste chtěli pak nějaký maličkatý náušky, tak Stats je čeckis.
tak my už se chystáme na zápas konečně. Můj outfit je hodně takový sportovní, vypadám jak 13letý chlapec a to je přesně můj styl. A chtěla jsem vám říct, odkud ty věci jsou. Takže tohleto tričko je z Madewell. A jsem z ní naprosto nadšená, chápu, že to není asi úplně všech styl, ale mně se strašně líbí a koupila jsem si tuhletu čepku. A já jsem ji koupila v Arici a nevím, odkud ji upřímně. Mám spoustu nových náušnic. Mám tady takový ty fake cuffs. Stejně tak, tady to je fake cuff. A to je ze Stats. Potom mám tyhle ty American Eagle jeany. Ty jsou za mě prostě strašně boží, takže kdybych chtěl nějaký jean, tak se vemte, na to se vezmu ještě bundu, kterou se tam potom sundám. A my jdeme na Boston versus Karina Hrigis. 2,88 proti sobě a doufáme, že ta naše karolínská vyhraje. Tak pojďte s náma. Woohoo! A jsme tady, dámy a pánové. TV Garden. Dala jsem si smažený okurky nakládaný. Jak se máš? No, jak se máš? Moc to asi nevajbím, ale sním to. Let's go, Hurricanes! Martina od prvního góla zápasu. Dnešní drink of choice je truly. Už se těším, až se zbudím zítra s vyrážkou, ale... nevadí. Neděláte se. Už nebudu nic říkat. Gratulujího, jdeme do třetí třetiny a vyhráváme 2-0. 3, 2. Já se vám dneska ozývám až takhle večer, my jsme před pár hodinama přistáli zase zpátky v Rally. A dneska je zápas, on totiž byl teď 2 dny po sobě zápas, což já absolutně nechápu, jak to ty hráči zvládají, jakože tohoto se v extralize podle mě nestává nikdy, tuším, ale v NHL prostě se párkrát za měsíc, nebo tak dvakrát potom je do měsíce stane, že hrajou dokonce i back to back, což znamená, že hrajou 2 dny po sobě. A teď to dokonce bylo tak, což už tuhle sezonu podle mě po třetí, že Martin hrál, nebo celý tým samozřejmě hrál včera v Bostonu v 7:30 a přiletěli sem do Dalí ve 3 ráno, dneska vstali a mají zase další zápas, což já jsem nic včera nedělala, kromě toho, že jsem byla na hokej, dala jsem si 2 drinky a přiletěla jsem a byla jsem jako, že já dneska nikam nejdu, já zůstávám doma, ostatní šli na hokej a já jsem byla jako, že já to prostě fyzicky nedám a oni prostě musí jakože vyvinout ten stejný výkon, co vyvinuli včera i dneska. Zároveň cítím teďkon, že na mě něco leze, moje imunita nikdy nebyla úplně dobrá a co se týče lítání, tak já jsem dřív, když jsem lítala do Ameriky, tak jsem měla jako zpravidla potom vždycky angínu a antibiotika pokaždý, když jsem přiletěla. Teďkom poslední rok už to bylo lepší, ale vždycky prostě cítím, že se jako necítím jakoby fresh a teďkon už jsem se včera zbudila a s tím, že jsem si říkala, že na mě asi něco leze, přiletěla jsem sem a právě jsem se rozhodla nejít na ten hokej, protože mi není úplně nejlíp, takže teď si jdu dát prostě nějaký něco, paralel něco a jdu se vyležet a fandit aspoň takhle z domova. Můžeš se prostě chodit před holkama jako bez trička? Tak co máme to dělat? No asi se jako mít nějaký župan. How long? 3 minutes? 4 minutes? 4 minutes, please. Yeah, it was meant to be cringe. So... Dobré ráno. Dívejte. Já mám asi nějaký... Já jsem se z něčeho sypala. Dívejte, jak to světlo. Tohle, to je také líp než tyhle. Nikoho to nezajímá. Nevadí, zvolila jsem dnešní. Pro dnešní den toto teplé světlo. Dneska je poslední den tady v Rally pro všechny. My tady máme dokonce ještě 2 hosty, ještě přiletěl za náma
Martinu Strejda a jeho kamarád, takže zítra 5 lidí letí do Česka a my letíme na tu dovolenou, takže dneska bude hodně v duchu takového jako zařizování, taky to klasika prostě, než se někam odletí, takže budeme všichni balet, já musím na pedikuru, protože mý nechty na dovolenou nejsou ready ve spodní části mýho těla. A potom musím koupit prostě džidí jídla, taky ty prostě klasiky, takže vás vezmu sebou, kdyby bylo něco zajímavého a večer ještě k tomu zápas, na který dneska už bych chtěla jít, pokud prostě budu všechno stíhat. Jak můžete slyšet, mám rýmu prostě a doufám, že to je jenom rýma, protože necítím se úplně dobře. Tohle to je můj ultimátní no makeup makeup look produkt, je to Sunkiss od Steen od Nude Sticks. Mnoho z vás, kdo jsou fanoušci makeupu jako já, ho znají Sofia Richie, tohle byla její tvářenka nebo jako její největší barva na obličeji, když měla svatbu a ono to vypadá takhle a jmenuje se to Sunkiss. Já bych se jako Sunkiss barvou představila hnědou a tohle je taková jakoby vínová, ale ono to opravdu fakt vypadá, jakože vás prostě políbilo slunce. Pedikurku máme za sebou, nebudu vám ukazovat výsledek, protože prej za prstíky na nohách se na internetu platí velký peníze. No, omluvte tam bordel všude za mnou, já jsem jenom chtěla ukázat rychle takový special kousek, co si beru na zápas. Můj make-up dneska nemake-upuje, protože skoro žádný nemám, já jsem si dala trošičku jakože tvářenku a takový skin tint a nemám namalovaný oči. Beru si tuhletu krásnou mikinu, která má na sebe takové svarovský kamínky. Ta předu je obyč černá, má takové na rukávech hvězdičky. Mě sleduje nějaká hokejová, fotbalová přítelkyně, manželka, tak tahle ta mikina je od Crystal Rex, co to jmenuje na Instagramu. A udělají vám to s jakýmkoliv jménem, nebo jestli máte třeba nějakého oblíbeného hráče v nějakém sportu a chcete mít něco takové cool, když jdete na zápas, tak si myslím, že tohle vypadá fakt moc hezky. A já si budu teďka na Almu, kterou mě konečně naučila nosit Lucka, protože já jsem měla pocit, že tohle je hrozně jako elegantní kabelka, ale když ji jako prynosíte takhle, tak je taková streetwearová a já Lucce mašličce věřím. Chybíme, člověče. Dám vám vědět, jak zápas dopad a potom uvidíme, co ještě dál přijde. No, já utíkám domů o třetinu dřív. Zatím to bylo 1-1 a Martin dal ten jeden gol, takže mám z něj radost a já jsem začala být úplně nervózní teďko, že fakt nemám ještě zabaleno a ráno mám být v 7 na letišti. Takže jsem si řekla, že asi chytřejší bude teďko zabalit, než to zase bude plný byt lidí, aby jsme se tam nemotali všichni, takže utíkám dřív a budu na to ještě koukat v telce. Takže tak. Tak a já bych tady dneska ukončila tenhle ten vlog. Jsem si jistá, že je o dost kratší než ty předchozí videa, ale je to jenom kvůli tomu, že zítra rovnou ráno chci začít točit další vlog už rovnou s dovolený, protože odlítáme zítra brzo ráno, takže jsem se rozhodla, že prostě tenhle bude kratší a užijeme si ten další vlog potom cestovní hezky jakoby v kuse v celku, aby jsem to nemusela nějak rozpulovat na víc částí. Úplně mega se těším, že bude ten můj content zase jakoby o něco zajímavější. Takže se máte na co těšit. Moc krát vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa, dejte odběr a like, protože samozřejmě tím se moje videa dostávají dál a dál. Já jsem extrémně nadšená z té komunity, kterou budujeme tady na YouTube, protože na všech jiných sociálních sítích ta odezva není taková jako tady na tom YouTube. Užívám se vlastně ze všech mých kontentu, ten YouTube teďkon fakt nejvíc, takže moc krát vám děkuju za všechno a vy se mějte krásně a vidíme se velmi brzy zase za chvíli. Dává to smysl? Nejsem si jistá. Tak čau.